Včera byla neděle, dneska je pondělí a jsem tady pro vás. Přemek Švárc a testujeme boty. Jaký jsou to dneska? Iceback Oribi RB9X. Super závodní trailovka, uvidíme, jak dopadne. Jaký je první dojem z boty? Hodně lehká, řekl bych až neoprenová závodka se zajímavým designem. Ale uvidíme, jaký to bude ve skutečnosti. A jaký je svršek téhle závodky? Bezešví, voděodolný, protože je neoprenový. Důležitá vlastnost. Za mě hodně příjemná vysoká pota. Jediný diskomfort jsem měl trošku tady dole ze vnější strany, ale to může být tím, že trailovky se potřebují vyšlápnout, takže zde bych problém neviděl. 12 km, žádný problém, žádná otlačenina, takže říkám, může to být jenom nějaký vnitřní začáteční pocit. Co se mi hodně líbí, jsou vnitřkem vedený kaníčky a ten integrovaný systém. A co víc, kaníčky mají takový malý uzlík, když se podíváte, takže se opravdu nepovolujou a drží utažený. Výrobce si hodně zakládá na voděodolnosti této boty. Já jsem to zkoušel a pokud je to mimo jazyk, tak je to super, opravdu neproteče vůbec nic. Bohužel jazyk není voděodolný, je prodyšný, takže tam vám voda nateče úplně hned. Takže když běžíte, tak si dávejte pozor, jak hluboká ta louže je. Mezi podešev, její tlumící vlastnosti na závodní botu jsou úplně dostatečné. Pata velmi dobře odtlumená, špička dostatečně, takže pěna Lightweight Eva funguje. Navíc mezi podešvy máme torzní vložku, která zabraňuje tomu, aby se nám bota dostávala do torze a opravdu hodně dobře funguje. Takže když poběžíte po ostrých kamenech nebo kořenech, není problém, neucítíte to. Podrážka boty. Velmi dobrý design na to, aby byla protiklužná. Já jsem běžel v bahně i v mokru a opravdu ta bota neklouže, takže tohle je super. Zde chválím Iceback, protože to se jim povedlo. Protiskluznost podrážky je zde i díky technologii RB9X, která se dostala i do názvu boty. Takže možná proto je tak důležitá a je v názvu, protože opravdu funguje. A já si dovedu představit, že když bych běžel v bahně a noha by mě klouzala při každém odrazu, tak bych nadával, až byste to slyšeli i vy u vás u počítačů. Droboty udávaný výrobcem 7 mm. Já si myslím, že to tak odpovídá té realitě, protože drop je znatelný, ale není přehnaný. Na závodku úplně super. Iceback Oribi RB9X jsou určený hlavně pro ty, kteří dělají extrémní závody, jako jsou Gladiator, Predator, Spartan. Takže my je chceme extrémně otestovat. Je čas jít na testy. Nejenom ty zátěžové, ale i pořádně botu rozříznout a zjistit, co v ní je. Tak pojďme na to. Salabim a jsme po řezu. Co jsme zjistili? Pro mě první hrozně divný zjištění, obvodové švy. Podívejte se, jak jsou zakončený. 10 cm kanička, která je přilepená podél stelky. Proč? Netuším, možná to má nějaký důvod, napište do komentářů, co si vy o to myslíte. Ale zpátky k technologiím. Pěna, tlumící systémy, všechno je zde je, v přední části vzduchové kapsle, které pomáhají flexibilitě, což je super, protože když se podíváme, hodně mohutný torzní systém, který zde máme, opravdu funguje. Ty věci jsou tady hrozně široký a bez těch kapslí by nám nefungovala žádná flexibilita. Zajímavé je upevnění jazyka, flexibilní částí, které nám zajistí, že se jazyk neschrne dovnitř. Takže pokud běžíte bosy, tak to nevadí, protože puchejří mít tady nebudete. A pro koho je teda tato bota vhodná? Icebuggy doporučuji spíše lehčím běžcům a klidně do závodu na extrémní terény, protože voděodolnost, která je ze strany až do té výše jazyku, je suprová, tady není problém. A vy všichni si vychutnáte ten krásný komfort toho přenesu energie. A bota je určitě vhodná určitě i pro ty z vás, kteří běháte ve sněhu, v blátě, protože design boty a protiskluznost zaručují, že zde budete spokojeni.
A pro koho tahle bota určitě není vhodná? Silniční běžci. Zapomeňte, silnice vůbec není stavěná tahle bota. A těžkým běžcům bych ji taky nedoporučoval, protože to je přece jenom závodka, takže méně tlumení. Takže tohle běží v bahně a v terénu. Cena boty 3290 Kč. To za závodku, voděodolnou relativně, není tolik. Celkové hodnocení téhle boty 75%, protože závodní trailovka je to opravdu dobrá a já nemusím běžet úplně po kotníky ve vodě, já tohle nedělám, takže za mě poměrně spokojenost. Co to bude příště? Adidaska. Adidas Ultra Boost. Pojďte se dívat příští pondělí. No a jsme u konce dalšího dílu našeho pořadu. Tak co, líbil se vám, líbily se botky? Pokud ano, lajkujte, nebo ještě líp, sdílejte. A do komentářů nezapomeňte, proč jsou tam ty švy a jaký jsme a co chcete otestovat příště. Ahoj!